Toniku, pojď sem ty kluku sladká. Zdravě. Ty jsi nám dal. No, ty jsi nám džobnul brilám. Kluci. Nám dal. Toni. Na to, co si myslíš. No to asi. Toniček nebude. Toni? No, Toniček to nerad, vy? No já... No, od kdy pa? Od teď. Od teď. Vy, Toničku, od teď. Od teď. Od teď. Co to hezky začíná? Evžene. A ví, že mu nezávidím. Hargot, já měl štěstí. No tohle mi udělá, tak bych ji přetrhl.